Vydejte se na expedici, dobrodružnou divadelní bojovku, která vás přenese do dob totality, kdy vznikal samizdat. Vezměte televizní soutěž Pevnost Bojar, smíchejte ji s interaktivním divadelním představením a špetkou společenských her, nebo motivy z počítačových her na hrdiny. Když to všechno dobře protřepete a přenesete do temných uliček pražského Starého Města, máte expedici, dobrodružně divadelní outdoorovou hru. Vydejte se na naši expedici a na pár hodin si můžete bez rizika zatčení STB připomenout atmosféru šíření samizdatu. Čeká vás dobrodružná cesta, na níž budete muset řešit rozmanité úkoly, které prověří vaši duševní i fyzickou zdatnost a schopnost týmové spolupráce. Zůstaňte ve střehu. Protože kdo nezná svoji minulost, ten je odsouzen ji opakovat.